Nord Video uvádí... Simba, lví král. Moudrá želva. Nemůžeme odpočívat moc dlouho. Máme před sebou ještě dlouhou cestu. Sestava! A letíme! Přijdu si pěkně neohrabaný s tou svojí hřívou. Moje parušky se mi taky zasekávají. Musí mít pořádnou sílu, když umí takhle vystartovat. Viděl jsi, jak se nesli? Jde ti to. Vypadáš velmi vážně. Parušky mě strašně svědí. Musím si je podrbat o strom. Hej, hej, co si myslíš, že děláš? Zbláznil ses? Mám tam nahoře hnízdo plné ptáčátek. Promiň, nevěděl jsem to. Víš, jak je těžké udržet je tam nahoře, víš to? Je mi to opravdu moc líto. Jen jsem si chtěl o něco podrbat hlavu. Ty jsi je vyrušil ze spánku, teď už nikdy neusnou. To jsem vážně nechtěl. Já jen doufám, že tam nejsou nějaké větší škody. Skvěle, to jsem potřebovala. O co tu jde? Co pak to nevidíš? Tvůj kamarád mi málem zničil hnízdo jen kvůli podrbání. Ale jinak se nepodrbe. Už se to nikdy nestane, slibuju.
Jo, to říkáte všichni. Když to nejsi ty, tak si tady Balu nebo Bagheera brousí svoje drápy. Všichni jste stejní. Tak hezký den. Na to už je pozdě. A už odejděte. Už je to v pořádku, maminko, je to. Kamaráde, až budeme velcí... Nikdo nám už nebude říkat, co máme a nemáme dělat. Protože budeme velcí a silní. A taky neporazitelní. Všichni nás budou respektovat. Jo. Pojďme si zaplavat. Dobře. Počkejte. Vy se teď bojíte svého kamaráda? Ne, ne, my jsme se nebáli. My jsme si jen testovali reflexy. Opravdu? No jistě. Aha, vás nic nevystraší. Jste neporazitelní. Měl bys nám projevit trochu respektu. Kde jste se naučili takhle chodit? Chceme, abyste nás brali vážně. Aha. Už rozumím. Abyste se k nám chovali jako k dospělým. Nebojte se, to už brzy přijde. Kdy, Omane? Jo, kdy? Až se příroda rozhodne. A kdy to bude? My chceme být jako ty. Buďte trpěliví, užívejte si, dětství se už nikdy nevrátí. Každá životní etapa má své výhody. Ale kdy už budeme dospělí? Až bude příroda přesvědčená, že jste připraveni zvládnout každou situaci a vzít na sebe zodpovědnost. A pokud jde o psychickou dospělost, tak to si, Simbo, budeš muset ještě tak rok počkat. A to samé platí i pro tebe, Bambi. Hele, proč se mi tak vzdalujete? Huh? Co se to děje? Pomoc! Skála se hýbe! Pomoc! Neboj se! Už plavu! Pomoc! To je příšera! Ne! Co děláš na mých zádech? Co pak? Vy jste snad ještě nikdy neviděli želvu? To ano, ale ne tak... Ne tak hrozně moc velkou. Dovezme radši tohle mládě zpátky na břeh. Pomoc! Tak, zpátky na zemi. Simbo! Oh, Simbo! Bambi! Jsi v pořádku? Jo, ani jsem se nebál. Myslím, že jste dostali pěknou lekcičku. Paní Želvo, nechtěla byste se těm mladým trochu představit? Vy jste tak velká. Děkuju. To muselo trvat celé roky, než jste tak vyrostla. Ano, vlastně i několik století. My želvy nikdy nepřestáváme růst, Omane. Tak to jste potom starší než tahle řeka. To ne, ale skoro. To asi všechno víš. Které mohou být? Vylezu nahoru a podívám se, jestli je neuvidím. Jsou jen kousek před námi u té skály. Skvělé. To ale není skála, to je želví krunýř. Nezakopávali piráti pod želví krunýře poklady? Jo, aby si pamatovali místo. Možná jsme našli zlato. Pojďme to prozkoumat. Rychle. Promiň, že jsem tě vystrašila, Simbo, ale ty jsi tak lehký, že jsem tě na zádech necítila. Oh.
A nejsi náhodou nejstarší želva na světě? Tak to opravdu nevím, ale je to možné. Ale já se stará necítím. Ne? Ne, protože pořád potkávám mláďata, jako jste vy. To vždycky říkávala moje babička. Ano, já vím. Paní želvo, a kolik vám tedy přesně je? Moji milí, jedno z nejstarších pravidel na světě je, že ženy se nikdy nesmíte ptát na skutečný věk. Promiňte, tak aspoň přibližně. No tak, jak bych to řekla, hlídala jsem ještě Omanovi prarodiče, když byli malí. Vy jste tady od počátku světa? Jsem možná stará, ale nepřehánějte to. Život na Zemi začal před nejméně 3 biliony let. Tak dlouho jsou tu snad jen ty kameny. Obeňure, co ty tady? Vážně? Před mnoha a mnoha lety vznikla zemská atmosféra z velmi hustých plynových částic. Ano, tehdy to vypadalo, jako by se Země a nebe nemohly dohodnout, kdo povede svět. V té době tu všude byly meteory, které padaly na Zem, vybuchující sopky a vznikaly různé druhy zemských forem. I přes ten velký chaos se objevily i první molekuly života. Molekuly? Ano, malinké částečky, kterým by se dalo říkat semínka života. Počátek všeho živého na Zemi. Vyprávějte, paní želvo. Molekuly obsahují látky, které tvoří základ každé živé věci, kterou vidíte. Auto bolí. Ticho. Jak víte, že tu byly jenom molekuly? Jo, jak víte, že to bylo právě takhle? No, my želvy jsme druh, který tyhle věci ví od narození. Je to součást našeho genetického dědictví. Co je to genetické dědictví? To je naše minulost. Před mnoha biliony let se molekuly proměnily na malinkaté a krásné medúzy, které vodu vyživovaly a čistily. Rovněž vznikaly první mořské houby, malí korýši a mnoho dalších miniaturních živočichů, jako byly prvoci a nejrůznější jednodušší živočichové. Ale pak se na dlouhou řadu let živočišný vývoj zastavil a neměnil se. Potom, asi tak před 200 miliony let, přišlo jurské období a tehdy začalo opět vznikat mnoho forem života. Byli to různí ryboještěři, ze kterých se pak vyvinuli mořští plasy. A oceán byl plný mořského života. Některé tyto formy se pak přesunuly i na soušť a jsou z nich obojživelníci. Kdo je to obojživelník? Jau, to bolí. Ona mi sedí na ocasu. Jau. Já jsem obojživelník a ty taky. To myslíte vážně? Ano, Omane, ty ses vyvinul z dimetrodonů, divokých ještěrů z období prvohor. Obojživelník je tvor, který může žít ve vodě i na Zemi. Věřili byste tomu? To jsou věci. Ale i přes naši dlouhou existenci jsme se vyvíjeli a měnili. Tak to jsme teď asi dokonali. Celé ty roky se podnebí na Zemi stávalo vlhčím a přístupnějším dalšímu živočišnému světu. Vznikalo tu prostředí vhodné pro hmyz. V
průběhu dalších 70 milionů let zemi ovládali obojživelníci, ale pak přišla doba ledová a část země byla pokryta ledem. Zbytek planety se proměnil v poušť, skály a písek. Pro mnoho živočichů to byla velmi náročná doba a velké množství živočišných druhů to nepřežilo. Zůstali pouze živočichové, kteří se byli schopni přizpůsobit novým životním podmínkám. A plazí, jako je Oman nebo já, jsme měli štěstí. Nejen, že jsme přežili, ale ještě jsme se vyvíjeli. V dalších 150 milionech letech plazy ovládly zemi i nebe. Z plazů se stali dinosauři a někteří se naučili i létat. Vážně? Takže ptáci se vyvinuli z dinosaurů? Ano, Simbo, vyvinuli. A proto jsme my želvy takovou vzácnost. Neslyšel jsi to, řekla vzácnost? Pojďme se podívat, co je pod tím krunýřem. A proč jsou želvy tak zvláštní? Simbo, nech ji na chvilku oddechnout. Kvůli těm domečkům, co si nosíme na zádech. Dovedeš si představit nosit na zádech doupě? To nikdy. Ale co pak to tu máme? Hledáte něco? Nemysleli jste si snad, že můj krunýř je ze síru? To se vám povedlo. No, vlastně my tady hledáme poklad. Poklad? Pod mým krunýřem. Ano, je tam nějaký. Snad jen, kdybyste si chtěli udělat želví polévku. Za ty roky, co jsem na zemi, jsem se naučila pár věcí o bohatství a štěstí. Někdy můžete zbohatnout bez zvednutí prstu, jen když dobře nasloucháte. To se mi líbí. Ticho, já to chci slyšet. Je to tam? Vlastně ano. Část toho pokladu je i tamhle v zálivu. Co kdybyste si všichni sedli na moje záda a já bych vám to ukázala? Nikdy jsem na jezeře poklad neviděl. Pojďte. Pojďte na mě. Kde jsem to skončila? Ano, chtěla jsem vám vyprávět o dinosaurech. Věděli jste, že dinosaurus znamená velký ještěr? Byli tak velcí a silní, že ovládli celý svět na 150 milionů let. Tak a jsme tady, všichni dolů. Teď se musíme přesvědčit, že nás nikdo jiný nepozoruje. Nechceme přeci, aby nám ten poklad ukradli. Ubeňoure, my budeme bohatí. Konečně. Teda. Tady to je. Krásně zachovalé skameněliny. Obrázky na skále? Přesně tak. Bez skamenělin bychom nevěděli, jaké rostliny a živočichové tu dřív žili. Tohle je skamenělý keratosaurus, původní dinosaurus. To má vůbec nějakou cenu? Keratosaurus byl prehistorický tvor, který měl hodně společných rysů tady s naším přítelem krokodýlem. Jak tady můžete vidět? Ano. Jenom měl trochu delší nohy a jinak chodil. Omrknem to kolem. Dobře. Takže vy jste taky jedno z těch prehistorických zvířat? To nejsem, ale moji předkové rozhodně byli. Prehistorická zvířata existovala už dlouho předtím, než si umíte představit. To byl ale obr. Tohle byl největší dinosaurus? No, většina dinosaurů byla velká a silná. Spousta z nich byli divocí masožravci s velkými a ostrými zuby. Jiní dinosauři byli menší, ale zase rychlejší, jako například Pterosaurus, který měl zadní nohy delší a silnější než přední. Pro všechny bylo velmi těžké v takovém divokém světě přežít. Některá zvířata se přes den schovávala a vylézala jenom v noci, aby se vyhnula nebezpečí. Někteří velcí dinosauři, například bíložravci, kteří se živili jenom rostlinami, se bránili pouze svou velikostí, zatímco jiní si vytvořili brnění, jako třeba krunýř, což bylo efektivnější.
Bylo zřejmé, že někteří tvorové byli lépe přizpůsobeni na přežití než jiní. Pravděpodobně nejznámějším masožravcem byl Tyrannosaurus, největší masožravec, který kdy žil. Na výšku měřil tak 5 metrů. Od hlavy k ocasu měl asi 14 metrů. Tohle všechno se tu stalo asi přibližně před 135 miliony let. A tam všichni ti dinosauři šli, nikdy jsme žádného neviděli. Všichni zahynuli při katastrofách, které zničily jejich přirozené životní prostředí. To znamená, že jsou pryč? Ale vždyť byli tak velcí a silní. Ano, to byli, ale na Zemi není nic neporazitelného. Jednoho dne dopadl na Zemi přímo do prostřed oceánu obrovský meteor. Jeho pád způsobil zemětřesení a bouře, které byly počátkem skázy. Brzy na to zaplnila nebe oblaka prachu, toxického plynu a kyselého deště. Bohužel oblaka prachu byla tak hustá, že se na Zemi nedostalo včas sluneční světlo, které by ji hřálo. Teplota rychle klesla hluboko pod nulu. A dinosauři byli moc velcí na to, aby mohli udržet svoji tělesnou teplotu nebo si najít úkryt. Proto všichni zemřeli. Takže jediný možný způsob, jak v dnešní době vidět dinosaura, je ve skamenělinách. Ano, ale... jak to, že jsme tu my, když všichni umřeli? Ano, taky jsem na to zrovna myslel. No, želvy, malí plazy a zvířátka se srstí, jako jsou oni, dokázali přežít. Chcete říct, že moji předci byli piráti? Ne, tak docela. To je legrační. Tvoji předkové se objevili asi před 6 miliony let. A jak se to stalo? Evolucí. Šlo to pomalu, ale jistě. Přišla dlouhá řada do pledových, které byly střídány zemským oteplováním. A příroda jen následovala tuto cestu. Jak myslíš, že to má cenu? Víc než zlato. Paní Želvo, jak se daří, rád vás vidím. Augustíne. Paní Želva nám vyprávěla o evoluci, Augustíne. A naučili jste se něco nového? Spoustu. Ale je to celé pravda, nebo si to někdo vymyslel? To, co jsem vám řekla, je vědecky dokázáno. Řekni mi, kdo by si mohl vymyslet něco tak neuvěřitelného? Nikdo. Jsme bohatí. Našli jsme poklad. A co pak tu je? To jsou krásné a lesklé kamínky z jezera. Ano, jsou krásné a je jich taky hodně. Ale obávám se, že jsou úplně bezcenné. Jsou to jen obyčejné kamínky a muštečky. Měli jste lépe poslouchat. To ona je ten pravý poklad. Někdo, kdo je tu na Zemi tak dlouho, že ví o věcech, které nikdo nezná. Paní Želva je žijící a chodící historie. Ale bojím se, že už teď bohužel budeme muset tuhle naši skupinku rozpustit. Doufám tedy, že jste si dnešní den užili stejně tak jako já. Samozřejmě, jak pak by ne? Dneska si nechám zdát o dinosaure. Já taky. A budu ta největší příšera na Zemi. Pozor, přichází Tyrannosaurus. Tohle jsou naše budoucí králové. Jsou tady. Simba a Bambi se najednou váží ptáků ještě mnohem víc, teď když vědí, kdo byli jejich předkové. Naši malí kamarádi už nikdy nezapomenou na to, co se naučili od moudré želvy. A také už souhlasí s Augustínem, který říká, že vědomosti jsou naším největším pokladem, kromě legrace.
Na českém znění spolupracovali Jana Mařesová, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík, Petra Tišnovská, Andrea Elsnerová, Tereza Bebarová, Jiří Balcárek, Zuzana Šulcová, Tereza Chudobová, Radka Stupková, Michal Michálek, Zdeněk Mahdal, Klára Motičková, Radomír Petrik, Leo Šlanči a Zbyšek Horák. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.